Právě přijíždíme do města Aregua, které je pověstné svou keramikou. Nikdy jsem nevěřil, že se mi to stane, ale ono se to podařilo. Je to sice trošku schizofrení. Jsme v Jižní Americe, jsme v Paraguaji, ale my jsme teď dojeli k Černému moři! Čau, Dondo, tady je tato nálepka. Alemania. Republika Čeká. A Čeká. Čeká, Čeká. V Praze je Žižkov, nebo Butovice, nebo Braník. V Pardubicích jsou Polabiny. V Třebíči je čtvrť Horká domky, nebo pod Klášteří. No a tady v Paraguaji v Asuncionu jsme se přišli podívat do místní čtvrti, na periferii. Takhle to tady vypadá. Osobně právě teď se chci omluvit všem českým silničářům, protože na téhle cestě jsme strávili tak 20 minut a každá česká díra je proti téhle cestě výstavním luxusním kouskem pohodové jízdy. Takže čeští silničáři, blahořečím vás a děkuji vám za vaši skvělou práci. Já jsem tak šťastný. Já jsem potkal Felicii. Paraguay, tady. Na místním Žižkově. Bienvenido, Paraguay. Hrovka, kluci. Kluci, vidíte ji. Vidíte ji. Odkaz českého automobilového průmyslu. Podívejte se na to, otevírá. A ven uvnitř je naprosto dokonalá. Moment, já se ještě zvíš. Čau, Republika Čeká. To je všechno, co umím paragvajsky. Dnes bylo super počasí. Skvěle jsme si to užili, akorát teď trochu začíná pršet. No a vypadá to tmavou povodeň. Navštívili jsme místní křesťanský kostel. A ti dobří lidé s námi udělali biznis. Dohodli jsme se. Za jedno selfie společně s náma nám zahrají jednu písničku. Please, let's play. Dobro,